Ahoj, já jsem Magic Stark a vítám tě zase u dalšího videa v rámci vzdělávacího herního koutku a dnes se podíváme na zaoponu prakticky herních studií okolo monetizace, investorů, samozřejmě té celkové zákulisní tvorby, o tom, jaký je třeba rozdíl mezi free-to-play žánrem a samozřejmě tím placeným žánrem, jaké třeba žánry jsou i takové ty nejvíce agresivní na vytahování peněz z tvé kapsy a samozřejmě co za tím vším stojí. Každopádně pokud se ti video bude líbit, určitě dá za každý like, odběr a sdílení tohohle videa. Určitě se pochlup i nějakým svým komentářem tohle pod videem a hlavně se posaď a video si užij. Herní svět už dávno není o partě nadšenců v garáži. Dnes jde o kolosální biznis, který svými obraty zaštiťuje filmový i hudební průmysl dohromady. A zatímco dříve jsme řešili jen to, jestli je hra zábavná, tak v roce 2026 musíme jako hráči rozumět i tomu, co se děje takzvaně pod kapotou. Od agresivních monetizačních modelů po tlak nevítelných investorů z Wall Street. No a pokud bychom to přirovnali k nějakému modernímu třeba streamování, tak placená hra je jako nákup lístků do kina na velkofilm, zatímco free-to-play žánr je spíš model připomínající TikTok. Je to zdarma, je to návykový, ale neustále se vám snaží něco prodat nebo vás udržet u obrazovky co nejdéle. Ono tradiční model, kdy zaplatíte 2000 korun za kompletní hru, zažívá bohužel v roce 2026 krizi identity. Je to jednoduché, prostě vývoj třiáčkových titulů stojí několik stovek i milionů dolarů, vemte si třeba GTAčko. A bohužel pro studia i pro vydavatele jsou tyhle jednorázové prodeje jednoduše riskantní. Jo, vemte si to v praxi, pokud hra totiž propadne třeba už v prvním týdnu, tak studio může jednoduše zaniknout. Vemte si hry jako je Highguard nebo třeba i Dune Awakening, kde prakticky Funcom propustil 2/3 zaměstnanců na tom projektu, protože prostě hra nesplnila očekávání. A proto se i prémiové tituly transformují na takzvané live servisy, což je hra jako služba, třeba Arcaders, kde můžeme předvídat třeba příjem, kde vývojáři potřebují zaplatit servery a stovky zaměstnanců každý jeden měsíc a ne jednou za 5 let, což zajišťuje třeba mikrotransakce i v placených hrách. Zároveň je tady taková psychologie, která se říká sunk cost. Jakmile totiž do hry investujete, například nějaký startovní balíček, tak statisticky u ní zůstanete třeba déle, většinou se to týká třeba mobilních her. A zároveň je tady taky nějaký, řekněme, komunitní tlak, kde moderní hráč vyžaduje nový obsah každých pár týdnů, což bez průběžného financování z DLCček a skinů je toto tempo prakticky neudržitelný. No a zde vstupuje do hry právě samotná neviditelná ruka investorů, kde investoři jako je třeba BlackRock nebo obří giganti jako je Tencent prostě neřeší jednoduše hloubku samotného příběhu nebo prostě content té hry, ale řeší tvrdá data. A v roce 2026 je vliv akcionářů na herní design upřímně brutálně zásadní. No a pokud analytici zjistí, že hráči nejvíce utrácejí třeba v úterý v 8 večer, tak studio dostane pokyn naplánovat herní eventy a přidávání nového obsahu právě na tento čas. S čímž se spojí právě třeba případná i míra udržení, takzvaný retention rate, kde pokud hráči hru vypnou třeba už po hodině, tak investoři samozřejmě brutálně šílí. A proto se do hry většinou implementují mechaniky, jako jsou daily loginy nebo časově omezené úkoly, takzvané FOMO úkoly, které vás nutí hru zapnout každý den a dělat nějaké repetitivní úkony. Nejčastěji třeba u nějakých MMORPG nebo právě otevřených světů, kde jsou právě tyhle daily, weekly nebo monthly dokonce questy relativně povinné. No a s tím se pojí samotná monetizační křivka, kde investoři tlačí na tzv. Identifikaci velryb, kde se jedná vlastně hlavně o hráče, kteří utrácí nejvíce v těch hrách. A hra jim nabízí exkluzivitu, zatímco běžným hráčům udržuje v ekosystému čistě jenom ten obsah pro tyhle platící v uvozovkách elity. No a s tím se pojí samotné škálování na úkor nějaké inovace, protože v praxi je mnohem bezpečnější investovat do 10. dílu známé série s funkčním obchodem, než do originálního IP, které může pohořet. Vemte si v praxi třeba Call of Duty, Modern Warfare nebo například Far Cry, či filmově třeba Fast and Furious. Těch dílů a těch her a i třeba Resident Evil je zde strašně mnoho a většinou od nějakého třetího dílu
už se ty hry stávají monotónníma, stereotypníma a prakticky je to furt to samé dokola, jenom prostě je tam hezčí grafika, nový příběh, ale prakticky mechanika té hry, soubojový systém a podobně zůstává vlastně na stejných bázích. A my hráči jsme z toho občas trošku otřesení, ale samozřejmě některým to fungovat může, protože se těší jeden další díl právě z té samé oblíbené série. Teď se pojďme podívat na takové, řekněme, citlivější téma okolo třeba obsahu a skinů. Teďka vás to možná zarazí, ale většina skinů, kterou si dneska kupujete, tak nevzniká v hlavním studiu. Velká studia, ale někdy i ty střední studia, dnes fungují spíše jako takový kontroloři kvality. Zatímco samotnou tu hlavní práci zadávají externím firmám, jako je třeba Asset Houses. Jsou v tom nějaké určité 3 prvky, proč to tak je. Tu první je samozřejmě ekonomika, protože grafik v Kalifornii stojí prostě $150 na hodinu. Jo, ale špičkové studio v Indii nebo Polsku udělá stejnou práci za zlomek ceny při 3áčkové kvalitě. A to nemluvím o nějakých třeba i influencerách. A za druhé je tam samozřejmě flexibilita té produkce, protože studio si nemůže v praxi dovolit držet třeba 200 modelářů postav v době, kdy se třeba ladí nějaký kód. A externí firmy, proto jako je třeba Virtuos nebo Lemon Sky, umožňují studiu takzvaně se nafouknout jen pro tvorbu daného kosmetického obsahu. No a za třetí je samozřejmě nějaký syndrom vyhoření nebo případná kreativní únava, protože interní tým se stará o samotnou duši hry. A kdyby měli 3 roky v kuse kreslit jen variantu třeba rukavic pro dané postavičky třeba v League of Legends, tak by pravděpodobně asi vyhořeli. A proto externisté přináší efektivitu v rámci nastavených mantinelů. No a jakmile se tyhle věci všechny nastaví, jak mají, tak kromě vývojářů a investorů vstupuje do hry potom ještě další třetí hráč, který je teda u hodně studií dost dobrovolný, ale když už tam je, tak je velice důležitý. A tím je specializovaná konzultační firma, jako je třeba moje firma Gamers Together, a tyhle agentury fungují jako most mezi globálními korporacemi a lokálními trhy. A pokud chce třeba nějaký asijský gigant prostě expandovat do střední či východní Evropy, tak nenajímá si jenom překladatele, ale experty, kteří rozumí specifické natuře zdejších hráčů. No a tyto firmy právě pomáhají pak studiím s takzvaným Market Entry Strategy, kde lokalizace a kultura není vždycky jenom o té češtině, polštině a tak dále, ale o nastavení cenotvorby mezi lokálními a globálními standardy a výběru třeba i správných influencerů na YouTube, Kiku, TikToku a tak dále. A zároveň s tím spojí i škálování biznesu, kde konzultanti radí, jak optimalizovat třeba vnitřní procesy studia, aby zvládlo rychlý růst a tlak investorů, aniž by došlo ke kolapsu týmu. No a v neposlední řadě samozřejmě o networking, kde se propojuje studio s lokálními partnery pro distribuci, marketing a případné eventy, čímž se dramaticky zkracují cesty samozřejmě k úspěchu na novém území. No to se pojďme společně ponořit do monetizace podle žánru, protože v roce 2026 už neexistuje jeden jediný prostě nějaký univerzální model, ale každý žánr má propracovaný systém, jak pracovat s psychologií samotných hráčů a samozřejmě jejich ochotou platit za tyhle hry, skiny, DLC a tak dále. Začneme žánrem MMORPG, kde jsou čas doslova peníze. A u žánru, jako je World of Warcraft nebo Final Fantasy XIV, přežívá model předplatného a je doplňován o takzvaný Pay for Convenience, což je vlastně platba za pohodlí, by se dalo přeložit laicky. Příkladem můžou být třeba hráči, co si kupují zrychlení třeba levelování, větší inventář nebo instantní přesuny po mapě. A z logiky věci je to samozřejmě hra, která vám záměrně vytvoří drobný problém, pomalý postup například, a následně vám prodá řešení. Investoři zde milují právě tu stabilitu měsíčních třeba plateb. Dalším příkladem žánru je třeba Battle Royale nebo Hero Shooters, kde hry jako je Fortnite, CODko, Apex Legends nebo Valorant jsou postaveny čistě na kosmetice. Příkladem jsou třeba skiny na zbraně, tanečky, což jsou vlastně emoty, nebo unikátní hlášky postav. A jelikož jsou tyto hry zdarma a kompetitivní, nesmí prodávat sílu úplně na pay to win, ale místo toho vám prodávají prakticky sociální status, kde v dnešním roce je vlastnictví vzácného skinu stejně tak důležité, jako třeba značkové oblečení Adidas či Nike v realitě.
Dalším žánrem je například sportovní simulace, kde se jedná hlavně o digitální sběratelství. Protože série, jako je třeba EA Sports FC, což je nástupce FIFA, nebo NBA 2K, kombinují plnou cenu hry s modelem CCG, tedy Collectible Card Games. Příkladem můžou být právě třeba balíčky karet s hráči v režimu Ultimate Team. A toto je za mě upřímně asi nejagresivnější model, kde hráč si koupí hru za dvojku a pak utrácí další desítky tisíc, aby získal kartičku nějakého sportovce s lepšími statistikami. A je to v podstatě takovej hazard maskovaný za sport, který ale generuje miliardy dolarů ročně. Takovým za mě asi posledním hřebíčkem do rakve je třeba žánr gacha RPG, kde jsou obrovské mechaniky právě hazardu, kde tituly, jako je třeba Genshin Impact nebo Honkai Star Rail, sází na vytahování náhodních odměn. Příkladem může být třeba krystaly pro vyvolávání postav za 0,3% šanci na drop, což je hustý. A hra vám tak dá ochutnat skvělý design samotných postav, samozřejmě limitovaně, ale k jejich získání potřebujete buď rok, 2 grindingu, anebo platební kartu. A tento model je extrémně populární u investorů právě díky neomezenému stropu útrat. Mimochodem je to i dost populární právě třeba v Asii, konkrétně v Japonsku, Tokiu a podobně, kde právě lidi můžou nacházet na každé pomalou ulici právě nějaký gacha obchod, kde přijdeš k automatu, dáš tam reálné peníze a můžeš si vytočit právě takovou, jako pokeball řekněme, taková jak kulička, ve které se nachází různé předměty. Může to být sošky, nějaké zbratelské erice, může to být třeba kartičky do Pokémonu, Yu-Gi-Oh a podobně, ale samozřejmě i jiné zbratelské věci, které jsou právě doslova z gacha systému udělané. Samozřejmě nechceme si hrát na nějaké moralisty, nicméně i já jako člověk, který hraje hry, živí hry a reálně vytváří hry pro některé studia, tak vidím obrovský nebezpečný trend, kdy hry se čím dál víc podobají digitálním kasínům. A tlak investorů na kvartální zisky a precizní strategie konzultačních firm znamenají, že moderní hry jsou navrženy tak, aby z nás vytáhly prakticky maximum. A na druhou stranu samozřejmě díky outsourcingu a expertnímu vedení máme zase přístup k technickým dokonalým titulům i v našem regionu, což samozřejmě klíčem je ale osvěta. Hráč, který ví, proč na něj vyskočila výhodná nabídka, je samozřejmě hůře manipulovatelný. A proto doporučím jednu věc. Hrajte, co vás baví. Hrajte, co chcete, a ne to, co po vás chce okolí, komunita, investoři či analytici. Každopádně moje jméno je Magic Stark, díky moc za tvůj čas. Pokud jste nějaké další otázky k tomu tématu, můžete mi napíšou do komentářů a samozřejmě se pokusím ně odpovědět. Každopádně budu určitě rád za každý like, odběr a sdílení tohohle z toho videa. Připojď si i na náš komunitní Discord v rámci Gamers Together a samozřejmě můj kanál, kde jsem každý jeden den. Každopádně se s tebou loučím, měj se krásně a vidíme se zase příště.